Co to stavíte za oheň? Hranice. Jo. A k čemu se používá, to víte taky? Na palení čarodějnic. A nebo? A vy nechodíte ani pro klacky, jo? No já tam dávám hřeš. A co pak musí být kolem ohně, kluci? Kamínky. Kameny. A proč tam musí být, to víte taky? Aby se nezapálila tráva. Výborně, no vypadá to dobře. Tak hranici stavíte, jo? Jo, a víte ještě na co se... Nějaký tady ty klacíky raději to hodíme dolů, než si to zase odmítí. Tak jo, tak stavějte.